Vítám vás u 36. unboxingu H0. Tentokrát vám chci ukázat nové modely, které jsem se objednal teprve včera ráno v 9 hodin. Pol jsem si chtěl udělat radost, tak si je ukážeme. A začal bych asi kočičkou, tu zvláštní modrou, nebo jak bych to řekl, modrou kočičku. Která není ani britka, kartouská nebo ruská kočka. Je takový smíšenec, ale zajímají vláčky. Pozdrav, mňoukni. Tak nic. Takže si ukážeme vagón. Já ho tedy vezmu. Hnedka takhle opatrně ho položím. K vlakům se chovám šetrně. Co si první ukážeme, jsou samozřejmě návod, který je samozřejmě zase z tady toho plastopapíru. Já tomu říkám plastopapír, bo to není klasický papír. Takže to jsou i ve verzi ZSSK, Železniční společnosti Slovensko. Takže máme tady BMEčko a BMSEčko. Oba jsem si koupil v ČD Unifix verzi. Zeleno-bílé, kdyby někoho zajímalo, co je to Unifix Z, tak to je u mě označení Unifix zelená, neboli Unifix zeleno-bílá. A potom jsou samozřejmě doplňky. V tomhletom sáčku byly i spřáhle, který už jsem osadil, klasická očková od Acme. Výhodou těch spřáhel je, že jsou opravdu že jsou opravdu univerzální, ať máte spřáhle klidně Pico, Rocco, samozřejmě očková, tak vám budou fungovat. Tak si ukážeme vagón. Ze spoda to je krásný, to Acme vždycky má ze spoda hezký. Samozřejmě deformace, jak je u Acme zvykem, někdy jsou víc, někdy míň, třeba tady. Že to úplně nelícuje, že tam nějaká vůle, což by správně být neměla, ale jinak klasicky Acme to má u Acme je větší šance, že budete mít vagón, který má prostě deformace, či lokomotivu. Já zatím sbírám jenom vagóny a je znát, že ty plasty jsou takový měkčí. Takže tady je logo Acme, tady jsou podvozky, které jdou klasicky vyndat. Detailnější podvozek oproti rokátským vozům. Dáme si to na koleje. Dám to klidně na takovýhle diorámu. Jezdí to celku plynule, ale v obloucích to má trochu víc, jak bych to ukázal. Ale to má asi každý vagón od téhle značky Acme. A samozřejmě tady ten kus plastu. Jsou také zabalený. Teď si ukážeme jeho zavazadlovou variantu druhé třídy. Je to teda druhá třída, jedničku nemám. A podle mě se jedná o takové německé vozy, které jsem si koupil před pár měsíci. No, jak bych to řekl, v čtvrtém unboxingu a předtím. 34. a 33. Jsem chtěl říct, abychom byli přesný. Pak mám tady tenhle ten vagón. Jinak samozřejmě všechno je tady opravdu krásný. Když mi telefon zaostří, nebo kamera, jak chcete říct. Věřte mi, že to je opravdu krásný vidět ty vagóny naživo. Žádné odchylky. Samozřejmě je to tamponový tisk, tak to bude určitě kvalitnější, než kdybyste to udělali ručně.
Pak tady tenhle ten podvozek je paradoxně černý a střecha je samozřejmě Unifix 2, tam to je Unifix 1. Aby jsme si rozuměli. Tady jsou klasicky držáky na cedule, neboli směrovky na klasickou nedigitální tabuli. Dneska už je to docela vzácnost vidět na vlacích takovýhle úchyty. Z druhé strany taky. Zadlový dveře. A samozřejmě žádný ty dveře ani okna nejdou otevřít, i když je to Acme. To by byl ještě větší luxus. Tak. Samozřejmě nárazníky taky jsou zašoupávací, jak je to u Acme zvykem oproti Rocco. Tohle to je ještě vyšší třída, tohle to je A+ kategorie. U Rocca třeba ten interiér je takový trochu odfláklý většinou. Bo je to prostě dáno tím, že Rocco používá staré formy. Ty vagóny jsou sice nový, ale máte v novou krabici, ale ty vagóny jsou udělaný, že tam poznáte to hlavně díky tomu, bo tam má prostě starý logo v tom starém stylu. Tak to by bylo k těmhle vozům. Vyzkoušíme si, ještě jsem zapomněl, jak pají z téhle strany. Zkusím se podívat na nás více, jo. Takhle to vypadá, je to opravdu hezky, i ta nástupní plošinka jde sklopit oproti třeba Roccu nebo Tilic. Tam jsem se u toho ještě nesetkal. A je znát, že to je opravdu pěkný vagón. Jinak v krabici je úplně to samý, jako to předtím. Co se týče čísel, tak tady je poznat, že to je novější. Bo jsou tady klasicky na téhle straně, tady níže, uvedené v takovémhle pruhu. Na rozdíl od té starší verze Unifix, tam to je takový, tady hnedka v tom 3, tomto prostě jak je to na sobě, klasika. Tady to je ještě bez toho CZ, jenom ČD. Což se začalo, kdyby to vás zajímalo, tak to bylo od roku 2001. Se začaly vozy označovat i CZ, ČD. A takhle to už je dodnes. 20 let už to je. A co se týče třeba detailů zevnitř, tak to vám neukážu. Bo to nechci si poškodit hnedka. To vůbec nechci zničit vagón. A oni strašně jsou hezký. Mohu doporučit, v popisu videa budete mít taky čísla, těch krabicových čísla. Nebo já vám je hnedka tady ukážu. 52932 52926, abychom si rozuměli. Od tohoto italského výrobce málo kdy kupuju modely. Jednak buď nejsou mého oblíbeného, u jednoho z mých oblíbených prodejců, u prodejců, kterých nakupuju, prostě chci říct, a nebo je prostě nevyrábí. Nechci riskovat, že bych někde přišel peníze na nějaký hyperinzerci a podobně. Já už to nebudu obkecávat a budu samozřejmě rád, když mi dáte like, odběr, po případě zvoneček a samozřejmě dám odkaz na to, kde si ty vagóny můžete rovnou koupit. Jinak to bude mít asi větší důvěryhodnost. A to bude asi vše. Děkuji, že jste dívali. Budu samozřejmě rád za like, odběr, po případě zvoneček, sdílení, zpětnou vazbu, komentář a podobně. Takže děkuji, že jste se dívali a já to už ukončím, takže zatím čau.